Udělám to. Ne! To netoč. Dobře! Tak já to doladit. Jednou si volám. Musím to doladit, daj. Tak, 3, 2, 1, teď. jo, teď to. On se mě držel za triko. Teď já. Jo, Adriánek. Můžu? Adriánek. Adriánek, ty vole, ten to dá. Ty vole, nedávej mě ruku. Ale se pust. 3, 2, 1, teď. Dobře! To ty vole. Udělej to sám, vole, s mou jednou rukou. Hej! Jak? No, jak mi dělala jak ve škole. Možná. Hej, víš, jak mi jednou. 3, 2, 1, teď. Počkej, ne. Hej, dívej, já to udělám. Tady zase mluví. 3, 2, 1, teď. Ty vole. 3, 2, 1, teď. Hej, ty mě. Jo, jasný, teď. Hej, já chci ještě zkusit to auto. Jedna, Teď. teď. Máš to vyplý? Hej, udělej se to ten záda, vole. Ještě.